Čau, dneska vám řeknu nějaký nejhorší trápasy, co se staly lidem. Je to samozřejmě anonymní, takže nevím, od koho to je, ale můžu vám říct vždycky, že to je ženská nebo chlap. Takže tak, jdeme na videjko. Ještě předtím, nezapomeň dát like, odběr a nějaký hezký koment, jestli se ti tohle video bude líbit. A nezapomeň, že 1. února startuje můj merch na Instagramu Josef Potržítko Zlatník. Takže se tam jdi podívat, budou trička, mikiny i pro ženský. Díky. Jako první tady máme ženskou, hnedka ze startu prostě to rozbalíme a dáme tady ženskou. Strašně ožralá jsem se rozhodla, že půjdu skákat na trampolíně. Proč neskákat na trampolíně v šatech, nechápu. Pak jsem se z ní nemohla dostat. Asi 10krát jsem se pokusila neúspěšně vstát a nakonec se musela odvalit a spadnout jak pytel ven. Vím to jen proto, že moje ségra to natáčela. Že mít památku na to, to je super. Tak jsem si uvědomila, že se mi chce strašně čůrat a dovnitř to nestihnu. Tak jsem se šla schovat za trampolínu. Takzvaně, jak jsem si dřepla, viděla jsem přímo na celou partu sedící kolem stolu asi 20 metrů ode mě. Ale už mi nedošlo, že oni vidí mě. To už na videu naštěstí není, ale říkali, že prý mám přísas. Bože, to snad ne, holka, chudák, to ne, ach jo, tohle nechceš, aby se ti stalo, prostě to nechceš, aby se ti stalo. Máme tady potom chlapce jako další. Kamarády jsme pár dní chodili do KFC na bezedný kerýmek, který jsme si vždy přinesli sebou. Koupil jsme si ho jen jednou. No a tak jsme chodili k tomu automatu na pití, jak apoštolové. Dokud si nás nikdo nevšimnul, tak na nás přišlo tak 5 zaměstnanců a vyhodili nás pryč. Už jsem tam pár let nevkročil, možná tam mají vylepenou i naší fotku s nápisem neobsluhovat. Kámo, ale já jsem reálně slyšel, že vlastně jak máš tady ty KFC kelímky bezední, když máš účtenku od něj, tak můžeš jít do jakýhokoliv KFCčka ten den do jakýhokoliv KFCčka a musíš mít tu účtenku a normálně by ti měli dovolit si natočit pití prostě, když budeš mít účtenku a ten klímek samozřejmě. Nevím, co je na tom pravdy, napiš mi to do komentu, jestli už to zažil, nebo jestli jsi to zkoušel, nebo jestli jsi o tom taky slyšel. Já nevím, já jsem o tom slyšel třeba 2-3 roky zpátky, jo, a prostě nevím, jo, je to možný a uvidíme. Vidíme dole v komentářích. Pak tady máme dalšího chlapce, rovnou od něj máme 2 trapasy. Zevil jsem se v kupé ve vlaku, aspoň pak všichni odešli prej. Brácho, nevím, co k tomu máme říct. Nechlastej, jestli to bylo z toho. Jestli jsi měl nějaký zažívací problémy, tak je mi tě líto. Nezávisle na tom, jsem se jednou vzbudil ve vlaku vlastním prde. Cože? Taky v plným kupéčku. Co prosím? To ne, ale... Ach jo, kámo, měl by zase začít se sebou něco dělat. Je to špatný. Myslím, že v 6. nebo 7. třídě jsem zavil vstup do školy, nejenže to bylo před holkou, co se mi v té době líbila, ale prý do toho potom šlápl ředitel, to už jsem byl ale pryč, takže nevím. Ještě mě napadlo dodat, bylo když se zrovna končilo, takže to vidělo dost. Proč, brácho? Ach jo, dobře, beru to, ale byl jsi v 6. 7. třídě, tak jako byl jsi dítě, no, tak stává, to je prostě tak, no. Pak tady máme dalšího chlapce. Jednou jsem se na táboře při rozcvičce posral a potom jsem s plným nákladem musel běžet zpátky do tábora. Bylo mi tak 8 až 9 let, řekněme si, úplně to chápu, 8-9 let, řekněme si, kdo v 8 nebo v 9 letech té neposral. Nikdo prostě, všichni se posrali v 8 nebo v 9 letech. Neříkejte mi, že jste to nebyli. Jako další tady máme 16-letýho kluka. Když jsem měl poprvé za tehdejší přítelkyní, stavil jsem se ještě za kamarády. Vypil 2 flašky jelcinu, pobil se, posral jsem se do kolejí. Nemohl jsem za boha chodit ani mluvit, když pro mě dorazila přítelkyně, naložila mě s její kamarádkou do auta a odvezla za její babičkou na barák, která zrovna slavila narozeniny celou její rodinou. Kámo, když víš, že jedeš za nějakou svojí přítelkyní a je jedno, jestli jich máš 10 nebo 1, ale ani za jednou, prosím, když jedeš, nepí.
prostě lidi, to je nepsané pravidlo, když jedete za svojí přítelkyní, nechlastejte, prostě proč? Ach jo. Když jsem ráno běžel na vlak do Vídně, rupli mi černé kalhoty přímo na zadku, šíra asi 15 cm. Pod černýma kalhotama jsem měl křiklavě červené trenky. Snažil jsem se díru maskovat tím, že jsem si zakryl taškou přes rameno, ale moc velký efekt to myslím nemělo. Sklidil jsem i tak řadu pohoršených pohledů a dodnes si pamatuju, jak si na mě dvě malé rakouské holky ukazovaly prstem. Vlakem jsem měl do Vídně mimo jiné proto, abych si obhlídl novou školu. Nervy jako blázen. Má první zastávka ve Vídni byla v HM-ku, kde jsem si koupil nové gatě za 20 Eček. Kámo, to moc dobře znám. To moc dobře znám. Sice mně se to nestalo někde takhle jako na veřejnosti, ale stalo se mi to na základní škole a měl jsem kraťasy a bylo to při tělocviku, kde jsem se vohnul, udělal jsem dřep a měl jsem přes celou prdel úplně šlic jak kráva. Upřímnou soustru taky soucítím, jako prostě jako i takové dny jsou. Pak tady máme dalšího chlapce, nebo chlapa. Můj největší trapas se mi stal v 18 při brigádě. Ale už to zabání. 18 let. Ty vole. Když se tradičního rozdávání letáků jsem se jednou upsal k roznosu letáků a bylo to taková makačka, že jsem tomu věnoval celý den. Jaro, ráno, chladno. Nechápu, jak to tady napsal, ale je to tady. Vydal jsem s bundou. Odpoledne už bylo teplej, ale s tou bundou se dalo snést, tak jsem si nesundal. Někdy kolem 5 odpoledne jsem byl u své další destinace, nějaké jazykové škole. Byla odplocená a byly základky. A já dobrých 5 minut nemohl najít vchod do mě. Nakonec jsem našel dveře rovnou do řiditelny. Zdvořil jsem se zeptal, jestli jim tam můžu nechat nějaký letáky a byl jsem stejně zdvořile odmítnut. Za 2 vteřiny mi zezadu poklepal na rameno člen státní policie a vyvádí mě ven. Chce po mně občanku a co tam dělám? Odpovídám, že jsem roznášel letáky. Šel dovnitř a slušně se zeptal. Ředitelka je ujiště, že opravdu k ničemu nedošlo. Zatímto, co policie lustrovala člověka, který v teplém jarním počasí v bundě 5 minut obcházel kolem základky, jestli v ní úchyl. Ne, to nechceš, aby se ti stalo. To nechceš, aby se ti stalo. Nutno uznat, že to bylo poprvé a naposled, co jsem roznášel letáky. Kámo, to mi tě je líto, takáhle zkušenost, to roznášení letáků. Já jsem teda letáky nikdy neroznášel, ale tohle, kdyby se mi stalo, tak už je taky nikdy neroznášel. Ach jo, ty kráso. Máme tady asi nejspíš holčinu. Jednou mě měli kámoši nabrat u baráku, tak mi napsali, že už jsou u mě. Byla tma a já jsem skoro nastoupila do auta někoho úplně jinýho. Ten kámoš čekal někde za rohem a já ještě nevěděla, čím vlastně přijede. To ne. Prostě si vem. Jedeš, vyjdeš ta holčina, přijdeš, otevřeš dveře, sedneš si na zadní sedačky, zabouchneš a čau kluci. Se otočí ten řidič a říká, co tady děláte paní, nebo slečno. Ach jo, kámo, to nechci, aby se ti stalo. Máme tady poslední trapas a je to od chlapce. Přestupoval jsem z jednoho autobusu na druhý, ale už skoro zavíral dveře. Tak jsem to vzdal, vidím, že tam vystupuje paní s kočárkem, tak jsem běžel. Vyletěl jsem tam kolem paní s kočárkem, ale napálil jsem do těch zavírajících se dveří a sletěl jsem na zem. Hnedka jsem se zvedl a skočil do autobusu. Stojím uprostřed, lidi na mě čivěj. Autobus prostě nejede. Dveře se pokusí zavřít, ale nedovřou se. A hnedka se otevřou. Někdo řekl si v pořádku, řidič přijde ke mně a vytáhne mě z busu a prostě odjede. Kámo, co? On tě ještě prostě vytáhnul z busu a odjel. Místo, aby se zeptali, jestli jsi v pořádku nebo tohle. To já nesnáším třeba v Praze, když jsem jezdil. Kámo, to bylo... Nesnášel jsem autobusovou dopravu. Prostě oni tam vidějí, že tam běžíš, že se prostě snažíš ten autobus doběhnout na poslední minuty.
zavřou ti před nosem. Mějte se hezky, počkejte si na další. Čau. To je prostě nejhorší, kámo, věc, co se ti může stát. Ach jo, chudá kluk. Dobrá, tohle video je u konce, budu mega moc rád, když dáš like, když mi ukážeš, že se ti video líbilo. Napiš nějaký hezký koment, jestli se ti tohle video líbilo, co bys na tom chtěl změnit. Je to moje asi 3., 4. video, takže moc neumím jako artikulovat, kecat a takhle, takže budu se snažit to vylepšit každým videem. Jo, nezapomeň teda dát like, odběr, koukni se na ten nový merch Josef Podřídko Zlatník na Instagramu a dalšího videa. Čau.